proč jsem přijal pozvání do show. No tak myslím si, že mě to oslovilo a byl jsem rád, že i jako myslivce mě sem pozvali, protože bych i rád vyjádřil nějaký svý názory, pakliže se k tomu dostaneme. Absolutně žádnou. No těším se, je to pro mě něco jiného a uvidím, jak to dopadne. No.